Legenda televizní zábavy. Pojďte se dívat na tu soutěž. A hvězdní soutěžící ze seriálu Jedna rodina. No, já se cítím jak na maturitě. Krásně hrajete zlou a zákeřnou postavou. Já nestíhám totiž tu tvoji rychlou řeč vůbec. A dost. Na lovu hvězdný speciál. Dlouho jsem se takhle nepobavil. Takhle my tady děláme sodu. Premiérový díl v neděli v 18.05 na Nově.